Ahoj. Po dlouhé době natáčeno video. Není věděno, zda bude zveřejněné. Je věděno, že se má natočit. Pochybnosti v životě člověka. Když jsem byla malá, od počátku, co si je pamatováno, jsem byla orientovaná zevnitř. Od malička jsem toho moc nepotřebovala a byla jsem hodně samostatná ve všem. Máma říkala, že se mnou nebyla žádná starost, že jsem si vždycky našla své. A je to tak vnímáno. Byly samozřejmě chvíle, kdy si člověk ztratil třeba, kdy poznával život forem a dualitu. A chci být řečené, že i přesto, že byl člověk vlastně řízený zevnitř, tam nebyly pochybnosti. Tam nebyl, kdo by pochyboval. Proč se ale vlastně potom časem, sem a tam, začaly bojovat pochybnosti v životě člověka a on sám najednou začal se tím zaobírat vlastně. Protože rodiče v životě toho člověka měli pochybnosti, měli představy. A jako ten malý človíček, koukající se na toho rodiče, nechápal, proč říká to, co říká. Ani neshledával, že by bylo špatně to, jak to má. Ale zkrátka přikývnul na to, co rodič chtěl. A pomalu časem se takto vlastně začaly ukazovat ty situace těch pochybností těch rodičů, toho okolí, neustále nějaké strachy a představy a obavy. Člověk tomu nerozuměl, ale přikývnul. A pak, když už člověk byl starší a tyhle pochybnosti si ho časem našly sami. A když v životě nepoznáte jak život funguje, o čem opravdu je, kdo jste, čím jste, jakou úlohu hraje v životě ego a mysl člověka, pak jsou lidé zmítáni tím, co je v životě potkává. A chci být řečená, že vždycky je v tom propojení
když jsme. Tam není pochybnost. Tam jen jste takový, jaký jste. Tam není nikdo pochybující, ani přemýšlející, actually. Ale jsou tady pochybnosti všude okolo, ať už to, co vám kdo kdy v životě řekl. Můžou přijít kdykoliv. Naprosto kdykoliv. A vědět, že je to způsob, jak život lidský funguje, že to tady je. A zřejmě bude ještě hodně dlouho, dokud se lidé neprobudí. Pak už by zřejmě jsme se ocitli v jiné úrovni existence a pochybnosti by neměly už žádnou sílu. Nikdo by se jimi nezaobíral a jejich existence by vymizela, lidstvo by se ocitlo na zcela jiné úrovni. Nicméně je to tady a vědět, že pochybnosti jsou jenom myšlenky. Myšlenky, které, když nebudou živená, nebudou mít sílu. Můžou přijít kdykoliv. Ale nejste to vy. Není potřeba se trápit, důmat, přemýšlet, zžírat se, pochybovat. To uvědomění, že když jste ve spojení se samým sebou, to uvědomění tady je, že vám prostě nic neschází a jste celiství. V životě Lenky ty pochybnosti začaly nabírat v určitých obdobích a bylo je viděno. Člověk věděl, že to tady je, OK. Někdy se zdálo, jako kdyby toho člověka trošku paralyzovali, že tyjo, cože? A kolikrát možná na 1 milimetr měli nějaký vliv na toho člověka, protože vůbec vlastně nebylo chápáno, proč něco takového se vlastně vůbec objevuje. Jako kdyby to nedávalo vůbec smysl. Je samozřejmě někdy pochybnosti smysl dávají, když se jedná o nějakou podvodnou činnost, kdy najednou se pochybnosti začnou vyjevovat a vy máte opravdu dojem a
vnímáte, že tohle je podvod, pak je to v pořádku. O tom tady hovořeno není. Ale když zkrátka dám příklady. To muselo něco přijít. Člověk nahraje video a pak přijde myšlenka třeba, že když tam není nic, co by druhým něco mohlo to dát, přinést, ukázat, nebo pochybovačná myšlenka. Když člověk hledá práci, na tohle třeba nemáš, nebo když člověk někam jde, pochybovačná myšlenka, nejsi dost dobrý, ostatním se nevyrovnáš. Když něco napíšete, třeba nějaký článek, pochybovačná myšlenka, to si vymýšlíš, nic neznamenáš, nikdo nejsi. A krásně se to ukazuje někdy právě na tomhletom posledním příkladu třeba, kdy ta pochybovačná myšlenka vlastně zní, že nikdo nejsi. To je jedna jediná pravda vlastně. Nikdo opravdu nejsi. Možná spíš opravdu jsi někdo. A když se člověk více zajímá, všímá si hlavně, všímá, ne, že zajímá, všímá si těchto třeba všech situací, já si je dokážu sama za sebe vlastně vzpomenout, sama za sebe, kdo se zase říká sama za sebe, je si to vybavováno. Ty situace si jsou vybavovány a najednou z nějakého důvodu dneska jich bylo vybaveno hrozně moc. Člověk to viděl jak ve filmu, kdy to zapadlo všechno jedno do druhého krásně, jak by se vyskládaly pucle do konce. Pochybnosti v životě člověka. Je to něco, co tady je. Když člověk je vědomě u toho, když se to děje,
Není potřeba reagovat na to, podívat se na to, ano, OK, a nic. Takhle vlastně bylo postupováno až do konce teďkom. Dokonce si bylo napsáno několik těch pochybností, někde ten papír je. Je to neskutečná změť vlastně. Myšlenek, který by v životě člověka nenapadly. V životě. Ale když jim člověk uvěří, tak ho úplně odvedou vlastně do toho obsahu, které ty pochybnosti sdělují. Odvedou ho od něho samého. A to je účelem vlastně, to je účelem toho ega, aby vás čisté vědomí zkrátka zlákali, měli tu energii, vaši pozornost. Samozřejmě, že mysl dovede fungovat jako úžasný prostředek. Bez něho bychom nemohli komunikovat, že jo? Ve slovech, kdyby někdo chtěl komunikovat jiným způsobem. Je obrovská úleva opravdu pro každého člověka vědět, že něco takového je tady. Pochybnosti tady jsou, ale nejsou vaše a nejste jimi. Jsou buď převzaté, anebo jsou v podstatě tady, aby vás odváděli a sváděli z cesty třeba. Taky by se to tak dalo říct. Ale protože to je v té úrovni duality, tak to tady funguje. Čím více je člověk ve spojení se samým sebou, v propojení s tím vědomím, kterým jste, máte jasno, tam nic není. Žádná pochybnost. Nemá žádnou do toho prostoru toho vědomí vůbec. Tam neexistuje pochybnost. Tam jen jste. A je věděno, že jste. Pokud by přišla nějaká pochybnost, tak je zahlídnuto, viděno. Ale je věděno, že to sem nepatří, že jako kdyby to neexistovalo, jako kdyby to nebylo to pravé, jako kdyby to bylo něco zvenčí, něco umělého. Co by vlastně člověk doporučil druhým, když mají pochybnosti? Uvědomování se.
opravdu to propojování se samým sebou je jedna vlastně. Jeden jediný způsob, aby člověk zase byl celistvý a pak jste nedotknutelní. Jste neustále prázdný, ale zároveň naplnění vším a je věděno, co je skutečné a co není. A ono si všechno samo sedne na prdel, až je ten čas. Pustíte jednou, dvakrát, všechno pouštíte a nic prostě nechce zbýt, nemůže zbýt. Vy jste prázdnotou, takže nic v té prázdnotě není možno, aby bylo. A ten prostor vlastně, který je ten prázdný prostor vytvořený tím uvědomováním ve vás, že vy jste tím prostorem volným, tak ten vám vlastně pak pomáhá, abyste, je tam ten odstup všeho, co se děje v životě člověka. Ten prázdný prostor ve vás vám umožňuje ten nadhled vlastně vidět i situace a věci, eventuálně pochybnosti, které by mohly přijít. Že to je něco zvenčí, co není z vás, ani z toho prázdného prostoru. Já vám děkuji za poslech a mějte se moc hezky.